friends, this is Steed Exis Taylor story. A story about a soldier boy and a deck of cards. Bylo to skoro na konci války. Po mnoha bojích, vítězstvích i porážkách se konečně skupina vojáků dostala až do pohraničního městečka, kde byl vojenský tábor. Druhý den byla neděle a vojáci se vydali do kostela na bohoslužby. Přišli pozdě, kázání už bylo v plném proudu, a tak rychle nalezli svá místa, usedli a vyndali modlitební knížky. Začali si číst. Všichni až na jednoho. Ten šáhl do kapsy a vytáhl balíček karet. Jednu kartu po druhé potom začal rozkládat před sebou. Seržant, který vojáky vedl do kostela, to spatřil, a tak když se vrátili, byl tento chlapec předveden k veliteli. Proč jste přivedl toho vojáka, seržante? Zeptal se velitel. Hrál v kostele karty, pane. Velitel se obrátil k vojákovi s otázkou. Můžeš mi to nějak vysvětlit? Jistě, pane. Zněla odpověď. A velitel, na to v to doufám, protože jinak bych tě musel potrestat tak, jak nikoho dřív. Víte, pane, byl jsem na pochodu skoro celý týden a ve svém batohu jsem nenašel vůbec nic. Vůbec nic než tenhle balíček karet. Ale doufám, že vás uspokojím čistotou svého počínání a svých úmyslů, stejně jako tyto karty uspokojily moji touhu po slově Boží. A s těmito slovy voják začal své vyprávění. Podívám-li se na ESO, vzpomenu, že nad námi v nebi je jen jediný Bůh. Dvojka mi řekne, že Bible je rozdělena na dvě části, na starý a nový zákon, a trojka mi připomene Trojici Boží. Čtyřka, to jsou přece Matouš, Marek, Lukáš a Jan, čtyři evangelisté, kteří hlásali slovo Boží na zemi. Pětka mi připomene pět moudrých panen, které vyčistili lampy své. Bylo jich vlastně 10, ale jenom pět bylo moudrých a ty byly zachráněny. S šestkou potom vzpomenu, že za 6 dní stvořil Bůh tuto zemi, a sedmička, to je den, kdy odpočíval po své velké práci. Když dostanu do ruky osmičku, vzpomenu na 8 čestných lidí, které Bůh zachránil, když seslal potopu na tuto zemi. Byl to Noé a jeho manželka, jejich 3 synové a jejich ženy. Devítka mi připomene očištění malomocných. I těch bylo vlastně 10, ale 9 Bohu za jeho službu ani nepoděkovalo. No a desítka, ta má stejně bodů jako desatero, které Bůh seslal Mojžíšovi a jeho lidu. Desatero, které my všichni plníme, nebo se snažíme plnit. Když dostanu do ruky krále, vzpomenu opět na jediného pána nebes. Královna, to je blahoslavená Panna Maria. A spodek, pane, spodek, to je ďábel. Když sečtu body na všech kartách, dojdu k číslu 365. Stejný počet dní má rok. Je tu 52 karet, jak stejně jako týdnů do roka. 13 štychů, jako týdnu za čtvrt roku, 12 obrázkových karet, jako měsíců za rok, a 4 barvy, stejně jako jaro, léto, podzim a zima. Jak vidíte, pane, můj balíček karet mi posloužil jako Bible, modlitební knížka i kalendář. A přátelé, tento příběh je pravdivý, protože ten voják se jmenoval Texas Taylor.